Tak vážení a milí diváci, vítejte u sledování tohoto záznamu. Sledujete to nejlepší nebo to vyvrcholení klasik divize PHM Cupu, kde se dnes rozhodne o tom, kdo si pověsí zlaté medaile a kdo zvedne PHM Cup nad hlavu. Určitě v očekávání jsou nejenom sami hráči, ale i početná enkláva fanoušků z obou táborů, která se zde na Ice Ringu v Pražských Strašnicích objevuje. Zápas určitě přinese mnoho skvělých hokejových momentů, ale my především doufáme, že tady bude skvělá atmosféra a všichni aktéři, hráči a diváci si tenhle zápas co nejvíce užijí. Takže ve žluto-černo-bílé kombinaci v takových maskáčových dresech nastupují Mimoni a proti ním fanklub Lev Praha v červených dresech. Fanklub už jednou stříbrný byl. Mimoni také ve finále si nikdy nesáhli na pohár. Letos mají tu šanci. Nyní začíná slavnostní ceremoniál a zahájení nástup hráčů a my se přihlásíme hned zpátky při první třetině. Dneska je to dva roky, co jsme to dohodli organizaci
Tak je po slavnostním ceremoniálu krásná show na úvod. Hráči se postupně představili a nyní už se schyluje k úvodnímu vhazování. Trošku informací o tom, v jakých sestavách dnes nastupují oba dva týmy. Možná to bude znít trošku bláznivě, ale Lev hraje se 7 hráči. Se 7 bruslaři plus s Martinem Pazderům v brance. Na druhé straně mimo ní mají 3 útoky, 2 obrané páry. I když samozřejmě 2 obrané páry, je to trošku diskutabilní, protože přece jenom v jejich středu nebo v jejich sestavě je i František Ptáček, který z ledu, řekněme, neschází. Zůstává celou dobu, takže úplně tam ty obrané páry nesedí. Musíme nyní na začátku tohoto přenosu, prosím vás, oželet trošku pohyb kamery, protože kameraman se musí ještě přemístit po tom slavnostním ceremoniálu, ale už jsme na místech a jsme schopni samozřejmě poskytnout ten nejlepší záznam, jaký budeme schopni. František Ptáček už je na kotouči, vedle něj je Daniel Licek, teď tam hrstka trošku upadl, ale vše se zdá být v pořádku pro Lev. Mimo ní ještě nějak se snažili ohrozit brankáře Pazderu, ale Lev to zatím řeší tak, že vyhazuje kotouč ven. Mimo ní z vlastního obraného pásma budou rozjíždět tuhle tu akci. Ptáček už je na kotouči, posílá dopředu, tam Adamec v rohu získává si kotouč, hledá někoho, komu by mohl nahrát. Ještě Adamec za bránou posílá před branku, ale na kotouči už je momentálně Petr Urban, vyváží za modrou čáru, ale ztrácí. Tady je Vejmelka, posílá dopředu Adamce, ten je v první velké šanci, Vejmelka, Pazdera chytá a přikrývá ten kotouč, tak to byla obrovská šance hned na úvod, neuvěřitelně rychlý přechod, tam vlastně Urban vyvážel, na modré čáře ztrácí, Vejmelka hned posílá dopředu a Adamec, to je nebezpečný hráč. Takže pozor na to, teď vhazování po levé straně Pazdery, vyhrané vhazování sice pro Lva, ale mimo ní jsou na kotouči, je to klečka na Ptáčka, Ptáček střílí, gól! Tak mimo ní vedou 1-0, Ptáček to poslal do růžku branky, překvapil všechny na bližší tyčku, nebo překvapil hlavně Pazderu a mimo ní vedou ultra rychle 1-0, tak to je rychlý úvod, uběhla nám minuta
a 33 vteřina, zápas už je 1-0, nyní Skramuský prohrál hazování, nejproduktivnější hráč sezóny je na kotouči Tomáš Griglák, dostal se, proháčkoval se do útočného pásma, posílá zpátky na Hudlera, ten ale musí ven ze třetiny, aby znovu nabral sílu, opět skvěle vede kotouč Pavel Hudler, zkouší to backendem, ne, na forehand, dostal na forehand to, ten gol, ten tam Horký gestikuluje, že to bylo v brance, ale ta branka byla posunutá, nevím, jestli se pískalo už před tím, co byl signalizován gol, nicméně posunutá branka za Štěrbou, Filip Štěrba byl vyhlášen direktoriátem turnaje nebo direktoriátem soutěže jako nejlepším brankářem vůbec sezóny v základní části, takže to je velká síla mimo ňu určitě. Pojďme do hry. Skramuský proti Hudlerovi, Skramuský velmi dobrý navazování, jeden z nejlepších hráčů vůbec soutěži, opět vyhrál a podívejte se, na kotouči už je Ptáček, posílá zpátky na Skramuského, ten opravdu skvěle nejenom na buly, ale i skvěle dokáže bruslit. Další střela, tentokrát to zkoušel Švančárek, Pazdera připravený. 1-0 pro Mimoně. Hruška se sklání na vazování proti jemu Hudler, který neuspěl, a na kotouči jsou stále Mimoni. Ptáček musí spěchat zpátky, dotírá tam na něho Licek, ale to nebude pro Ptáčka žádný problém. Až nyní zde trošku komplikací s rozehrávkou a Urban se dostává do útočná pásma, střela, kterou ale musel pokrýt Štěrba. Tak nebyla to špatná střela, ale samozřejmě bez nějakého velkého zruchu. Tohle si golman Štěrba určitě dokáže s tím poradit. Teď je tu ještě oprava branky. Rozhodčí tam upravují ty díry, aby dobře sedla branka a bylo to zase všechno lepší. Odle proti Hruškovi. Sklání se navazování. Hruška úspěšnější. Ale Lefy na kotouči. Hudler v rohu. I oni se dostávají ven. Dostávají si ze třetiny a dostávají se dokonce do útočného pásma. Tam trošku rozočí vadil ve hře, ale Lev je na kotouči. Kriglák. Nejlepší střelec, nejproduktivnější hráč. Posílá Lidská, Lidskova nahazovaná střela, tady je ještě Šimek, který se vytáhl z beka. Konhefer. Jak jistě slyšíte, propouzejí se sem tam i fanoušci a faninky. Tady v tomhle tom úhlu je většinou trošku méně vidět, když se hraje vlevo. Hudler se probíjí dopředu, je tam u něj Konhefer a samozřejmě i Ptáček, a který je nyní na kotouči a spěchá dopředu. Žabičkou zkoušel najít Adamce, Griglák ale ukořistil a zase spěchá na druhou stranu. Griglák přenechává Hudlerovi, Hudlerova střela, Štěrba vyrází vyrážečkou. Štěrba hraje v opačném gardu, ještě je tam Hudler, ještě to zkoušel backendem, to vůbec nebyl špatný pokus, ale Štěrba byl opět připraven. Onhefer, toho se snažil zastavit Horký. Lev na kotouči. Licek si jde pro ten puk, u něj je tam ale Klečka. Klečka ho zbavil kotouče. Hrstka, Hudler zkoušel kličku, stahovačku Ptáčkovi, to samozřejmě je už velké sousto.
šance pro Lva. Teď se tam Urban vytáhl, který hraje dnes na beku. Chyba v rozehrávce Lvů, takže mimo ně na kotouči Skramužský tam spěchá. Skramužský posílá na Ptáčka, Ptáček před branku, tam je ještě Švančárek, ale tohle pokryl Pazdera, takže trošku zrušení opadlo, stále 1-0. František Ptáček zatím udává, jak bych to řekl, rytmus nebo výsledek utkání. Ano, je to tak. Hazování, opět vyhráli Mimoni, ale tahle střela nemohla udělat problém pro Pazderu. No, Lev to určitě nebude mít v tomto zápase jednoduché, protože hrají jenom v 7 hráčích a to se určitě nedá odehrát s tak dobře fyzicky připraveným týmem celý zápas. Pozor, pěkná střela od modré čáry, od Mimoňů, kotouč je sice v síti, ale vrací se zpátky do hry, takže podle pravidel PHM Cupu se zase hraje. A už Lev vyváží Griglak, Griglak po pravém křídle, zkoušel to stahovačkou. A kotouč opět vede ven, ne, tohle už byl buď zásah střídačky, nebo offsideové postavení, těžko říct. Takže se přerušovala hra. 12 minut 23 vteřin nám zbývá do konce a do konce první třetiny, stále 1-0 pro Mimoně. Klečka vyhrává hazování, Adamec v klidu kombinuje, vzadu je Konhefer. Vejmelka přenechává na Klečku, ten si udělal pěknou stahovačku na Griglaka. Ne, tak to je Klečka, pěkně to zkusil, ale trefil Pazderu přímo do hrudi, takže ten si toto pohlídal. 1-0. Mimoni rozjíždí další akci, Klečka, velmi rychlý hráč, pěkně se tam dostal, backendem to zkusil na Pazderu, ještě šance na dorážku, Adamec, krouží před banku, Vejmelka se vytáhl do rohu, tam s tím svádí souboj Šimek, ten se rozčiluje, zřejmě se mu zdálo, že mělo být pískáno, ale Lev je na kotouči, dobře Griglak si obchází. Konefer a Lidsková šance obrovská, ale minul, tak to je krásně, Griglak připravil Lidskovi tu lentu šanci a pozor, Skramužský už zaváží, už je v rohu hřiště, tak jak je pro něj typické, věčný nahrávač, málo kdy vystřelí, ne že by to neuměl, ale raději připravuje šance, teď na druhou stranu Urbán, Urbanova střela, ještě má kotouč, ale teď to zřejmě zbrkle rozehrál, to se dalo určitě vyřešit lépe. Hrstka spěchá za kotoučem, posílá ven, tam by měl být první Horký, není, a tím pádem Švančárek může opět nahodit za bránu. Urban se chopil kotouče za vlastní brankou a míří do útočného pásma. Kombinace s Griglakem, Griglakova střela, která byla stražená mimo, Hudler. Nahazuje na branku, byl tam ještě Griglak. Griglak na modrou čáru, tam byl Hudler, ale jenom do prostoru, kde jsou Mimoni, Švančárek nápřahem, ale z bloku nástřel, ještě Švančárek. Zkouší to nahrát na volného hráče. Hruška, jestli se nemýlím. Cík nahodil, tím pádem, ale spoluhráči mu šli střídat, takže Lev na kotouči. Urban rozehrává, ale je to chyba, Karabec.
Ptáček do bezpečí do rohu, Hruška za branku. Adamec našel Ptáčka, ten ještě zkoušel vrátit Adamcovi, Ptáček křížná na Klečku, Klečkova střela z první nevyšla. A Lev se osvobodí z toho tlaku, Hudler jde dopředu, krásně si obhodil, Hudler je tam sám, ale Štěrba mu vytrčil hokejku, takže mu znemožnil zakončit. Ale pěkná individuální akce Pavla Hudlera, druhý nejlepší střelec, druhý nejlepší produktivní hráč sezóny. Klečka nabírá rychlost po levém křídle, backendem se to snažil nacpat před branku, ale nevyšlo to, Urban na kotouči posílá na Hrstku, Hrstka s rozvahou opět na Urbana, který jenom nahazuje, a tohle Urban do bruslí, ještě tam byla sprška, za kterou se ale i hned omlouvá, potřeboval zřejmě, aby se šlo střídat, takže Štěrba pokryl kotouč a budeme opět hazovat. Stav 1-0, Mimoni vedou nad Lvem, gólem Františka Ptáčka, který je právě momentálně na kotouči po vyhraném vazování a hned žabičkou hledá jedno ze svých spoluhráčů. Lvu se nepodařilo dobře rozehrát, tohle nebude odpískáno jako zakázané uvolnění, takže Ptáček může založit další akci, nachází si Klečku, Klečka zkoušel taky dobře najít Švančárka, ten zleva hned vystřelil. Ještě šance, Ptáček tam doklepával, teď bruslarský souboj Griglak Ptáček, no vyhrál Ptáček. Skramuský, Griglak ho tam ještě trošku se snažil vyvízt z rovnováhy, ale Skramuský se nenechal. Švančárek, Adamec, Švančárek, skvělý zákrok Adamce, Konhefer na modrou čáru, Švančárek už neměl kotouč pod kontrolou, takže opět Lví obrana se snaží založit nějaký útok. Jmenovitě nyní Hrstka nahazuje do útočného pásma, tam bude první Konhefer, je to tak. Kotouč trošku divoce skáče, Hrstka ho musel naslepo poslat dopředu, Hudler ale bez rychlosti, takže neprošel, Švančárek na druhou stranu, dobře si pokryl ten prostor a kotouč nevydal. Licek bojuje o to, aby dostal kotouč ven, Hnízdil, poslal na Ptáčka, Hnízdil ještě má kotouč, nachází Skramužského, Skramužský, Ptáček žabičkou nahnízdila, ten je za brankou, Hnízdil, má to na backend, snaží se to prospat před bránu, Ptáček, křížná nahrávka, je tam Švančárek. Kotouč ale už mají Lvy. Griglák, Urban, Urbanova střela, Hudler je tam, Griglák, Hudler, úplně sám, nedal. Štěrba mu překazil tuhle tu šanci a teď pozor, Stýblo. Jacík ještě dojíždí ten kotouč, který Stýblo nahodil do rohu, ale už je Hudler opět v permanenci, posílá ven, hledal Horkého, ale ten si nešel pro kotouč dopředu a tím pádem zůstal za obráncem, takže to bylo jednoduché pro Mimoně získat opět ten kotouč. Jacík dostal nahrávku od Ptáčka, ale nečekal jí tak prudkou. Urban za brankou, Šimek před branku, kde ale jsou Mimoni, tak to byla obrovská šance Mimoňů, kteří ale minuli, Licek posílá ven, ale nepodařilo se mu to přesně, Šimek šance na reparát, posílá ten kotouč, teď se tam skácel v souboji s protihráčem. Urban až teď dostává kotouč pryč a tohle bude zakázané uvolnění, takže se budeme za chvilku stěhovat zpátky před Pazderu a zatím nám trvá stav 1-0. Zatím sledujeme relativně svižné utkání, ale už je vidět, že tam i Lvy někdy
trošku vydechují. Klečka. Vyhrání hazování Mimoňů, Adamec. Gól, je tam branka, Ptáček. Jako přes kopírák, jako první gól, úplně stejný, stejná pozice. Ptáček to poslal do nabližší tyč pod víko a Pazdina nestačil zareagovat, vyhrané buly. Klečka vyhrál, Adamec našel Ptáčka, který se uvolnil na dva kroky, byl hned na, řekněme, puntíku na vhazování a tam odsaď se hráč tohoto kalibru rozhodně nebude mýlit. 2-0, zbývá 5 minut 19 vteřin do konce první třetiny, stav je 2-0 a Mimoňi opět v útočném pásmu. Vejmelka byl zřejmě podražen, ale nepíská se. A takže Lev se snaží dostat kotouč ven, nahození na bránu. Trošku závár, Ptáček ještě křížně na Klečku, Klečka v rohu. Rychlým způsobem se uvolňuje, dostává se na palebnou pozici, ale našel Konhefera, ale tomu kotouč se nabalil na hokejku, nebo byl možná točovaný Lidskem a šel na... Kotouč vyskočil ven ze hřiště, takže se přerušuje. Vyhrané zahazování. To už jsme tu měli. A ten scénář je nyní jiný, skramužský. Adamec skramužský v rohu. Na středu hřiště byl Hnízdil, ale... Netrefil se, nebo trefil spíše Pazderu. Ten drží kotouč. Aha, tak tam byla asi střela do bolestivého místa, nebo spíše do toho citlivého místa. Bolest je až ten výsledek toho střetu s citlivými partiemi. Ale Pazdera to určitě zvládne a bude pokračovat. Šimek. Vyváží kotouč, ale nerozehrál dobře. Na kotouči teda tím pádem Švančárek, v drezu Mimoňů, Švančárková střela na dorážku, tam naštěstí prolva nikdo nebyl, Griglak na hrstku, Hrstka má trošku prostoru a času, ale už je to zahuštěné, takže mu nezbývá nic nahodit do útočné třetiny, tam to opět sebral Ptáček, posílá do středu hřiště, tam na kotouč sice nemohl dosáhnout Griglak, ale to ani nevadilo, protože stejně by byl asi odpískán. A offside. Mimoňi opět kombinace, taková žabička, Ptáčka, pěkně na Petra Karabce. Petr Karabec křížně na druhý kruh, ale nenašel nikoho. Griglak. Procpal se až do útočného pásma backendem a opět je tam branka posunutá, která ale... Tak Štěrba to chtěl hned vrátit zpátky tu branku, ale zřejmě nedrží dobře. Tak jsou s tím trošku komplikace. Zřejmě se Štěrba hodně opírá o tyčky nebo odráží o tyček a posunuje tím branku. Každý golman má trošku jiný styl. Jacík. Backendem posílá podal mantinol, tam je Stýblo, ale u kotouče byl první Hrstka, který poslal ale jenom do těla jednoho z Mimoňů. Jacík, Karabec backendem před bránu, tam ale zaúřadoval Urban a rozjíždí se akce. Hudler, Urban na kotouči, zkusil to se dostat před bránu, ale bylo to... že je mě v pořádku podle rozhodčí. Na druhé straně naopak, teďkon Karabec backendem to zkoušel, Švančárek za brankou, hlídá ho tam Griglak ujíždí, na levém křídle má ještě Urbana, který tak alternuje mezi útokem a obranou, střela Urbana z velké dálky, Štěrba ohlídá
Takže 2-0, 2-0 pro Mimoně. Kotouč mířil zase do středního útočného pásma, Klečka. Klečka, teď tam jde do 3, do 4, ale neproháčkoval se. Ale nakonec, ano, jsou tam, je tam dorážka, je to gól, 3-0. 3-0, podívejte se, radost Mimoňů. Je to 3-0, jestli to byl kapitán Vejmelka, jestli se nemýlím, tak ano, potom takovém trošku, no, Klečka to zkusil prostě proháčkovat, ale Kotouč se mu svezl někam mimo jeho hokejku, ale byli tam připravení jiní jeho spoluhráči, kteří zkusili první nejprve střelu, to ještě Pazdera zachránil a pak dorážka. Takže není o čem, 3-0 mimo ní. A dostali se k tomu trošku zadarmo, tam byl nedůslednost a nedůraz lvých obránců a je to 3-0. Tak to vypadá samozřejmě relativně jednoznačně, 3-0 v první třetině, ale nenechte se vážení diváci mýlit, Lev to určitě nevzdá. A šancí určitě několik měl, tam Hudler tam byl, Urban i Griglach se ocitli v dobrých pozicích, tam byla jednou otevřená úplně brána, ale akorát vyminuli. Nicméně zatím produktivita a přesnost na straně Mimoňů, střela Konhefera ještě teďkon mohla přidat další zářez. Adamec za brankou, tvrdě odstaven Šimkem. Licek na Kotouči, spěchá do útočného pásma, zkusí střelu, hledal někoho, ale Hudler byl trošku bez pohybu tam v tuto chvíli. Hudler se snažil nahodit zpátky, ale tam nikoho nenašel. Kotouči Urban posílá na Griglaka, Griglak na Licka, ale tomu se zamotal ten Kotouč, takže z tohohle nic nebude. Skramuský, ten to určitě skvěle pohlídá, běží nám poslední minuta té první třetiny tohoto finálového zápasu mezi Mimoňi a Lvy. Švančárek na Kotouči zkouší svým typickým způsobem se dostat na střeleckou pozici, ale tohle Pazdera bez problémů pochytal. Takže žádné velké změny nebo zrušení, co se týká gólu. Určitě další zákrok, který se zapíše Pazderovi a střelecký pokus Švančárkovi. Navazování opět, jak jsem avizoval, nebo jak jsem říkal, velmi dobrý Skramuský, ale ten nyní prohrál. Griglak posílá backendem přes celé hřiště, bude to icing, přesně tak. Stáček tam byl samozřejmě první, takže zakázané uvolnění a jdeme zpět před Pazderu. Po těch dvou prohraných vazováních dostali Lvy góla, tak uvidíme, co bude teď situace. Vyhrané vazování od Skramuského, vracel Konhefer zpátky do rohu. Ptáček. Pěkná pobídka Švančárka na Skramuského, ten tam byl před brankou, ale byl trošku tísněn, Hudler. Tam už se nic nestalo a po první třetině je stav tedy 3-0 a my jsme hned střihem v začátku druhé třetiny. Tak, po úpravě ledové plochy je samozřejmě otázka, komu to a
komu prospěje tahle ta přestávka. Tak Lev, jelikož hraje jenom v 7 hráčích, tak je jasné, že by to pro ně samozřejmě měla být spruhá načerpat trošku, dobít baterky, jak se říká, odpočinout si a zase do toho vlétnout. Pro Mimoně možná, kteří se úplně ne všichni možná dostali do hráčky, do zápasového tempa, tak možná to může být naopak proti. A uvidíme, teďkon je Hudler, servíruje před bránku, tam skákavý kotouč, ale Licek nedokázal už se na ní dosáhnout. Takže zatím nic, bez ohrožení. Švančárek uspěchá za kotoučem, u něj tam Šimek, Švančárek se dostal až za bránu, vrací zpátky na... A pozor, tady gól! Klečka i hned z první, Švančárek vrátil, nebo jestli to byl Adamec, to se omlouvám, ano Adamec, tak nakonec Adamec, který tam jel za tu bránu a vrátil ten kotouč před na kruh. Klečka se nerozpakovala, hned dává čtvrtý gol, tak 4-0 je stav, ani ne minuta, není neuběhla ani minutka a už máme čtvrtou branku pro Mimoně, takže 4-0 pro tým, který ze základní části šel ze čtvrté příčky, hraje proti Lvu, který šel z osmé příčky ze základní části, takže samozřejmě je to takové zvláštní, většinou čekáte, že budou ve finále, já nevím, první, druhý, třetí tým a tak dále, to se tady v PHM Cupu nestalo. Naopak, spíš týmy ze zdola překvapily. Bronzový jsou třeba Wolves, který postupovali ze sedmé pozice. Vidíte to, že nyní ve finále hrají Lvi a proti ním, jak už jsem říkal, Mimoni, kteří startovali ze čtvrté pozice. Griglak teď krouží, dostává se do útočného pásma, ale poslal ten kotouč tam, kde nebylo potřeba. Pazdera pokryl a v tomhle takové mini soubojíčku vyhrál proti Klečkovi, byl tam dřív na tom kotouči, takže uklidnil Lva. Tak velmi rychlá branka v úvodu třetiny, tak to možná trošku sebere nějaký vítr z plachet, nebo jak bych to řekl, možná to trošku zarazilo Lva, protože určitě ty plány byly určitě jiné, než dostat hned čtvrtou branku takhle v úvodu. Ale to víte, to si říkáte. Plány si můžete říkat, jaký potřebujete, ale nemusí to vždy vyjít. Soupeř má také svoje jiné plány. Griglak. Hudler. Pavel Hudler. Dostává se přes obránce, ale nakonec až se nedostal ke střele. Konhefer. Skramužský. Posílá po mantinelu, tam by měl být Lice, který dostane kotouč ven, dostane ho za modrou čáru, ale jenom na ptáčkovi brusle. Ptáček dlouhým pasem, icing. Ptáček v útočném pásmu Mimoňů, na modrou čáru Jacík, opět Jacík, střela přáhem tečovaná, ještě dorážka, Karabec to zkoušel, ano je to tak, teď trošku statická obrana Lva, takže Mimoňi se dostávají k většině pukům, které tam prochází, Griglak si hodil kotouč dopředu, získal trošku prostoru. Griglak neměl komu, takže musel sám. Teď až Horkému se tam zamotal ten kotouč pod brusle, takže z tohohle nic kloudného nebo nebezpečného ze strany Lva nebylo.
Šimek, kapitán Lva, posílá pohrazení ven, kde Licek se bude snažit dostat kotouč ze třetiny, to se mu daří alespoň tak. Lev potřebuje samozřejmě hrát mimo vlastní třetinu, jinak ho to bude stát hodně sil. Hrstka nahazuje, posílá až za bránu, tam je první Griglak, ale nebyl tak důrazný a mimo ní se tím pádem dostávají na kotouč, ale jenom na chvilku. Hudler ztrácí, pozor na to, Klečka na kotouči, Vejmelka chtěl dobře přistrčit na Ptáčka, ale ten tam byl, nebo ten pas byl zmařen. Licek už na druhou stranu. Tím je to bez střelby, pro Lev má málo střelby, když se dostanou za modrou čáru, tak to tam nejde. František Ptáček, krouží, drží kotouč, teď zkusil najít Konhefera na druhé straně, u druhého hrazení. Ještě Griglák, našel Hudlera, Hudlerova střela, mimo. Lidsková dorážka, ještě Griglák. Licek, zabrankuje Hudler. Hudler, Urban, ale nedostal kotouč. Takže kotouč míří přes všechny čáry. Není to zakázané uvolnění, Šimek musí hrát. Poslal kotouč do země nikoho. Znovu Šimek na kotouči. Po mantinelu, na tohle Urba nedosáhl. Ještě tam byl Skramuský. Adamec. To byl Hnízdil, který se objevil mezi kruží. Hnízdilova střela. Pazdera v pohodě pokryl. Stále 4-0 v tomto finále. Mimoni vedou nad Lvem. Griglák je vykázán za zování. Ne, tak je volán zpátky, tak tam byl, asi to bylo teprve napomenutí, těžko říct, co tam bylo za prohřešek. Hnízdil, objel si v pohodě Horkého. Střela, která propadla, je to gól. Ptáček nahodil od modré čáry, tam co se tam stalo, že tohle propadlo, no každopádně je to pátý gól, mimo ní se radují, František Ptáček poslal kotouč takovým padáčkem, takovou, no to nebyla ani tvrdá střela, ale bylo tam hodně hráčů, Pazdera neviděl, takže mimo ní odskakují na pětibrankový rozdíl. A to už je samozřejmě relativně velký rozdíl, i když možná si vzpomeneme, letos myslím, že Lev prohrával snad 9-2 proti Mimoňům, jestli se nemýlím, nějaký takový výsledek 9-2, 9-3 a stejně vyhrál nakonec, jo, takže on umí to, ale uvidíme, jestli to nezvíde. Urban zkusil to z trošku z ostrého úhlu, ale bez branky, ještě se tam snaží Lev udrže pásmo, ale už jsou ve středním pásmu, takže musí opět odzadu. Hudler, tam Hrstka, Martin Hrstka, Petr Urban získává kotouč a zaváží do útočné třetiny, zkouší to individuálně, ale neprocpal se. To je samozřejmě náročné, jestliže tam je František Ptáček, tak tam se prochází prostě velmi těžko. Ptáček poslal na Hrušku, Adamec teď konstřílel, Pazdera výborně.
Griglak. Tam velmi dobře stojí, mimo ní tam za tou modrou čárou dělají takovou nepříjemnou vazbu, jako takovou, řekněme, jakoby zeď, přes kterou se lvům těžko prochází. To hrstkovo nahození nebylo nebezpečné. Klečka zpátky zkoušel na Vejmelku. Šimek je tam v obložení dvou hráčů. Adamec, Klečková střela mimo. Adamec, souboj s Lidskem. Adamec měl samozřejmě výškovou i váhovou převahu v tomto souboji, takže si poradil. Klečka, Klečka na kotouči, na druhé straně Ptáček, řekl si o ten kotouč, krásná nahrávka na teč. Adamec tam jedno, stačilo jen nastavit hokejku, Ptáček mu to tam poslal, 6-0, dámy a pánové, tak tohle je vysoké vedení. Jsme v polovině zápasu, 6-0 pro Mimoně v tomto souboji o medaile, o zlaté medaile a o PHM Cup. No, tak takový výsledek jsme asi nečekali, ale není se čemu divit. Stačí prostě hrát jednoduše a efektivně a mít Frantu Ptáčka. Je to potom jednoduché. Ten už má, jestli se nemýlím, 3 plus 2 už, nebo... A další gól! Konhefer, jestli trefil tuhle... Bylo taky nahození, které končí za zády 7-0. Tak to se sype, jeden gól za druhým. Na bránu Pazdery. Tak 7-0, tak to je... obtížné pro Lva. Ale skvělé pro Mimoně, dámy a pánové, Mimoni to vzali velmi dobře tenhle zápas a rozehráli to velmi dobře a poctivě a je vidět, že si jdou za vítězstvím. Hnízdil. Hudler poslal na Griglaka, na Griglak, ale je bez rychlosti, zkusil to z otočky. Kotouč. Mimo. Yeah.
zpět mimo ní v útočném pásmu. Ale rozehráli tak prudce, že Kotouš nakonec má Griglák. Střela Kutlera. Nabil mu dobře Griglák na kruh, ale Huberovi to nesedlo dobře. A Štěrba byl na místě a pozorný, takže stále trvá stav 7-0, tak ty demolice, nebo spíše dominance Mimoňů. Od modré čáry Šimek to posílá, ještě dorážka, je tam šance. Ještě další šance, Šimek ještě to zkoušel, tak teď aktivita ze strany Nova. Hudler, Šimek, Urban posílá, Griglák. Jiří Benze třetiny, Mimoňi se na chvilku zachránili z takového toho tlaku a už jdou popy dopředu. Urban ztrácí, Švančárek předložil Klečkovi, ne pardon, je to opět Adamec, popletl jsem. Adamec výborně obral Urbana o Kotouč a ten Adamec předložil Klečkovi a Klečka do prázdné brány 8-0. Dámy a pánové, vedou praští Mimoňi. Lev je úplně bez zubí. A no, těžko říct, jestli je to tím, že je hráčů pouze 7 a už jim došly síly, nebo jestli prostě se to prostě nemají. No určitě, budu dneska chybí. Především dobrý Ondřej Křivský, Matador a Stálice a řekněme ten hráč, který pokusuje Hudler. Takže chybí Ondřej Křivský. Chybí samozřejmě ještě z těch hráčů, kteří mohli do playoff a významně promoukali do většiny zápasů. Petr Bartuš, menší s růstem, menší postavou, přesto velký výkony, takový bojovník. Bojovník, který vybuduje hodně Kotoučů, získá hodně Kotoučů, rozbije vytáhací soupeřů a ten určitě dneska Lvu chybí. Mimo samozřejmě jiné hráče. Ale tak to můžou být i důvody, no samozřejmě 7 hráčů do pole je málo a ještě chybí hráče, na který jste zvyklí. Urban se snaží něco vymyslet. Posílá před bránu, tam byl horký, ale byl nemohl ohrozit. Hudler ještě zbojuje o Kotouč, ale je tam v obložení dvou Mimoňů. Takže Mimoňi vyřešili správně pro ně a v pohodě posílají Kotouka se do útočného pásma. Tam od se době zakládají Lvy svou akci. Hudler tahá Kotouč, nemá moc komu, našel ale Šimka zadovkou. Šimek, tečovaná střela. Ale bylo to tak nebezpečné, aby Štěrba pustil, takže stále 8-0 pro Mimoňe v tomto finále PHM Cup Classic Divize. Mimoňi v útočném pásmu, Táček nahazuje za bránu, tam už sbírá Kotouč, Šimek, Urban posílá dopředu, Griglák po pravém křídle, Griglák dostává se na palebnou pozici, posílá na Hudlera, Hudler ještě vrací před branku, je to gól! Lev dává gól! 1-8! Fanklub Lev Praha střílí první branku v tomto finále, tak nebude to s nulou pro Štěrbu. Je to gól na 1-8, Hudler střílí z velkého úhlu,
branku, nevím přesně, jak tam padlo, jestli to bylo nějakým odrazem od brusle brankáře, nebo jestli to prostě Hudler takhle trefil, nicméně stav 8-1 a Lev ukázal, že také umí, že umí dát branku, že je nebezpečný. No, ale jestli to není pozdě v tomto finále, protože samozřejmě otáčet zápas 8-1, ale říkali jsme o tom, Lev to dokáže, ukázal to letos proti silným Mimoňům, tak proč ne teď proti, ne, proti silným Kostem, pardon, tak proč to ukázat i nyní proti Mimoňům, ale Klečka, Bruslí, ladně a krásně Hruška uvracel kotouč, ale nakonec jenom kapitán Lva u kotouče, ale trefil Adamce, Adamec za brankou, před brankou Klečka, tohle má Pazdera, ano, tohle pohlídal Pazdera. Tak slyším, že se sem tam ozývají diváci, ozývají se bubny a pokřiky vlastně bývalých fanoušků opravdu Lva, HC Lva Praha, kteří přišli někteří na tento zápas, co samozřejmě vidí pořadatelé a organizátoři PIM Cupu samozřejmě rádi, ale o to více raději to vidí samotní hráči, když za něma přijdou, řekněme, jejich staří kamarádi, staří známí. A je to skvělý určitě pocit pro každého, mimo ní zde mají také spoustu, jednak realizační tým plný, to je jasné, starý komárna je na místě, ale i je tady mnoho dětí, vidíte ve žlutých drezech, žlutočerných drezech na ochozech, takže je tady, to, řekl bych, že to je možná vyrovnané počtem fans. Ale hlasy těší se určitě Lvi. Tak, Urban nahazuje na bránu, dorážka, možnost, ještě Licek, ještě tam byl Griglák na upravé tyčky, nebo u levé tyčky z pohledu Štěrby. Ještě Urban nahození, Licek tečuje ale nad bránu a Ptáček už má kotouč a spěchá dopředu. A Ptáček už má rychlost, tak podívejte se, co s tím předvede, František Ptáček je na kotouči. Chtěl najít Švančárka, ale ten byl trošku povalejší, než by Ptáček asi potřeboval k tomu, aby tato akce skončila něčím kloudným, něčím třeba jako gólem. Hnízdil tam teď on dostal do obličeje, ale ne, nebylo to viděno rozhodčími, tím pádem žádné tresty se zde udělovat nebudou. Osm jedna, trpký nebo něco řekl taky příjemný výsledek pro finále. Finále samozřejmě by mělo být jednoznačné, ale je to třeba podobné jako finále před těmi dvěma lety z Otočky Ptáček, podívejte se. Na chviličku se k němu dostal kotouč, jenom se otočil a hned to poslal do růžku Pazderovy branky, takže 9-1. Tak je to stále trpčejší a trpčejší. Před chvilkou 8-1 už to se nám zdálo trpké a že to je velký rozdíl, no a nakonec je to 9-1. 2 minuty 21 vteřin do konce druhé třetiny a tak máme tu zde na Ice Ringu stav 9-1. Ve finále, no připomíná to možná to utkání právě mezi ve finále na PHM Cupu v loňské, nebo předloňské sezóně, té předcovidové sezóně, kdy vlastně spolu hráli Elit Hockey a hokejové tréninky Praha. To bylo také velmi jednoznačné a to se příliš ve finálových sériích nestávalo. Mimoni tehdy, když byli v tom finále proti hokejovým tréninku Praha, tak si myslím, že to také nebylo úplně jednoznačné. Nemám přesně tady statistiky, ale nebyl to žádný válec. Válec v podstatě byl opravdu jenom Elit versus hokejové tréninky Praha. A
pak ještě v první sezóně, když byl HC Lenovo, nynější vlastně Seven Energy, proti Hockey Trainingu Praha, tam to také byl nějaký dvouciferný výsledek, ale dnes to ještě dvouciferný výsledek není. Uvidíme, jak to nakonec dopadne, ale daleko od něj rozhodně nejsme. Lev kombinuje za brankou Mimoňu. Ještě Griglák nebo Hudler to je ne Griglák, to byl, pardon. Od modré čáry Šimek. Štěrba v pohodě. Poslední minutka zbývá, Lev je navažen v útočném pásmu, snaží se tam něco vykouzlit, ale je to bez nějaké nebezpečné střely. Územní převaha by to možná byla, ale je to bez nebezpečí. Vyhození ven ze třetiny, aby se Lev mohl uklidnit, ale ztráta kotouče, Adamec. Nevyšla mu ta nahrávka, ačkoliv tam měl volného klečku, ale moc dobře ho viděl, ještě šance pro Karabce. Licek posílá na Urbana, Urban to zkouší dostat se na středeckou pozici, ale trefil pouze brusle Jacíka, ještě Urban tam bojuje o kotouč, ale je tam na něj moc Mimoňů. 4 vteřinky, 3 vteřinky a Klička už to dohraje do konce druhé třetiny. Jsme ve třetí třetině, 9-1, stav stále platí, odehráno nějaká minuta a půl nebo necelé dvě minuty z třetí části hry. Stav je takový, jaký jsem říkal, 9-1 pro Mimoně, to znamená, že je zřejmě rozhodnuto. Nečekáme asi nikdo, že by zrovna Lev teď chytnul nějakou šlinu, ale možná ano, Urban posílá Griglaka, Griglak, Klička, gól! Tak to byl ukázkový blafák od Tomáše Griglaka, tak i tento nejlepší střelec základní části, nejproduktivnější hráč se trefil, tam dobré vysunutí Urban poslal Griglakovi a Griglak se dostal do breaku a dává gól na 2-9, takže by přece, se ještě něco urodilo, že by tady z toho ještě bylo drama. Stačí pouhých 7 gólů a je vyrovnáno. No, to asi bude velmi těžké pro Lev. Třetí třetina takového zápasu v 7 hráčích, to není opravdu jednoduché. Tenhle zápas se ještě hraje na 3x18, normálně se hraje 3x15 a ještě navíc se hraje většina zápasů třeba na hrubý čas ke konci, protože už nezbývá čas do pronájmu. Teď je samozřejmě ten pronájem delší, hraje se 3x18 a tím pádem je to samozřejmě výrazně náročnější. Urban zaváží do útočného pásma a ještě ohrozil jakoby pohybem Štěrbu tak, aby bylo přerušeno, takže bude se vhazovat v útočném pásmu Lva. Tak nebylo by špatné, kdyby to teď Lev začal ukrajovat postupně, no tak času má dost, no ale musel by být nebezpečný. A mimo ní by se na to museli úplně vykašlat. A to asi těžko. Jde o finále o PMK, který tak moc chtějí vyhrát, takže nečekáme žádné podcenění. Hrstka trošku komplikovaně rozehrál a byla z toho velká šance pro Klečku. Teď je tady Griglák, má tam trošku prostoru a času,
ale už se tam vrací zpátky hráčky. Hudler zkoušel to podobně, jako dával Ptáček v ty první góly, ale teď na druhou stranu zase útočí. Tři mimo ní jsou tam, Klečka, Vejmelka, minul, nedal, nebo dal? Nedal, pardon. Oni vyhráli. Adamec. Ptáček ještě hledal. Licek ale teď udělal zásek, aby zpomalil trošku hru. Našel Hudlera. Hudler. Griglakova střela nápřahem, skvělý, Štěrba, Betony vyráží. Ještě je tady Šimek opět na Betony a Licek mohl dorážet, ale bylo to příliš ostrého úlu. Ještě znova Licek a tohle má Štěrba v rukavici. Štěrba s tím opačným gardem může dělat problémy některým střelcům. Vedou můj Monští. Jacík, po Manťáku, Kotouč míří ven, ale tam se sjel Jiří Šimek. Kombinuje Licek udělal, zkusil to mezi Betony, vůbec to nebyl špatný pokus. Nízdil. Musel ven ze třetiny, měl tam spoluhráče v útočném pásmu, takže nemohl. Tady opět Griglák a bral ho tam Skramužský. Hudler. Nic. Opět to není branka. Taky trošku štěstí možná mají Mimonští. Hudler opět za brankou. Ztrácí. Pozor. Tak Pazdera nakonec přikryl ten Kotouč, takže se bude vazovat. No, mimo ní měli tu cestu do playoff nebo do finále těžkou. Zvládli to s Alligátory, tam to bylo velmi, velmi, řekněme, taková série, která byla hodně napnutá, bych řekl. Napnutá. 4-0. To byly dva zápasy vlastně, kdy Alligátorům se prostě nedařilo prostě střílet góly a bez nich to prostě nejde. Takže 4-0 vypadli Alligátoři a v tom druhém kole tam to byli Wolves, se kterými hráli až tu trojzápasovou sérii. Dokázali vyhrát v prodloužení série nebo v tom třetím minizápase nakonec 1-0. První zápas vyhráli sice mimo ní, ale druhý dostali velký nářez, řekněme, od Wolves. No, ale stačil jeden gol v tom prodloužení a jsou ve finále. Podobná cesta byla Lva, Lev také. V podstatě postoupil podobnou metodikou, až na to, že první nebyl 4-0, 4-0, první série proti Tornádo, ale 5-0, navíc ještě kontumačně, protože Tornádo řeklo, že nebude do playoff, protože má málo hráčů a že se s tím playoff hrát nedá a že do toho nejdou. No, ono se ničemu divit, podívejte se, Lev hraje dnes 7, no, a tak to moc nejde. Nicméně Tornádo mělo výrazně více hráčů, se kterými mohli nastupovat do playoff než Lev. Ale zřejmě ne všichni mohli, tak se týmově dohodli, že nemůžou. Takže Lev postoupil vlastně kontumačně přes Tornádo a pak vyřadil velmi překvapivě Žaloky, silné Žaloky. Také ve trojí zápasové bitvě. První zápas vyhráli 7-6, druhý prohráli snad 10-4. A 1-0 prostě v tom prodloužení. Griglák je na Kotouči opět, ale na Konhefera si nepřišel, ještě Šimek. Fotbalové přiťuknutí.
Táčka a jde se opět na druhou stranu do útočného pásmu, to je offside. Tak 9-2, 11 minut do konce třetí třetiny. Možná můžeme už říkat zápasu, protože nečekáme, že se probudí senzačně střelci Lva a že by ještě něco z toho vymysleli. Takže zřejmě se dnes tady prodlužovat nebude. Jacík backendem neohrozil Pazderu. Kotouč skončil na zadním mantinelu. Licek se snaží poslat ten kotouč ven. Ještě tam zabránil rozehrávce Švančárek. Křížná dlouhá nahrávka, která jde přes všechny čáry. Bude to zakázané uvolnění. Diváci se baví, to je hlavní, mimo ní se asi také baví, to je také dobře. Lvi, ty možná tak funí, anebo oddychují, nebo sotva vydechují. Urbán posílá na Griglaka, Griglakov pokus. A tenhle kotouč je už zasítí venku mimo hrací plochu. Tohle nebyla špatná akce, Urban tam poslal Griglaka, Griglak to zkusil mezi betony, ale tam byl Štěrba pozorný. No, takže Kudler spěchá, ale minul. A na druhou stranu teď spěchá zase Stýblo. Ale Hudler ho zase obralo kotouč. Teď naopak narazil tvrdě na zeď jménem Karabec. Ten se mu tam gestem ještě omlouvá. Griglák teď tam zariskoval před vlastní bránou, ale zvládl to. Griglák velmi pěkně a elegantně zkouší to pěknou šikovnou protahovačkou, chtěl ukázat nějaké své mistrovské umění, on opravdu tyhle ty projížděčky umí, nesmírně šikovné ruce, opravdu skvělý hokejista, ale dnes je trošku osamocen a samozřejmě ta síla chybí. Klečka na druhou stranu, teď je tu zase Urban, který se snaží něco vymyslet. Urban na kotouči projede, neprojede, ještě horkýho střela podél brankáře. To nebylo nic nebezpečného. Adamec, dlouhá nahrávka. Pro ní si sjel Klečka a ještě Ptáček. Je to gól. Je to nakonec branka. Je to gól. Tam ještě ale gestikuluje Urban, že tam bylo kopnutí, ale takže desátá branka, jestli to tak je, jestli se nebude odvolávat, tak je tu desátá branka. A ať to bylo tak nebo jinak, no prostě hold platí, protože na tabuli už to svítí a hlasatelé za chvíli budou vyhlašovat jméno střelce. Takže není o čem, 10-2, stav je další větší. Tohle bude přesilová hra? Ano, tohle bude přesilová hra. Konhefer půjde ven a Lev si zahraje přesilovku.
Klek prohrál hazování, Klička velmi dobrou kličkou, Klečka, Pazdera zachytil. Ještě, ale ve čtyřech, mimo ním to vůbec nevadí, že jich je méně, přesto jsou v útočném pásmu. Ještě Ptáček na modré čáře, Vejmelka za brankou je Klečka, Klečka kombinuje s Adamcem, Adamec, Ptáček, zpátky do rohu na Klečku. Tam ale už je Hrstka, který se dostává na kotouč a pokusí se udělat něco rozumného. No, teď se tam srazili dva hráči Lva, takže nic moc z toho rozumného zatím nevzniká. Griglák backendem, ale na stojícího Šimka, z toho nic nebude. Griglák posílá Hrstkovi a Hrstka pouze nahazuje. Tam jde za kotoučem Griglák, ale byl tam první Švančárek a dostal ten kotouč mimo, ne, nedostal. Hudler zkoušel na Beka, ale nevyšlo to, takže opět mimo ní, teď jsou to 2 na 2. Ještě mimo ní na kotouči, ale už z téhle přesilovky zřejmě nic nebude, tam se Lvu vůbec nedaří nic kloudného vymyslet, Skramužský. Vejmelka teď možná, Urban, ale už nemá rychlost, Urban zkouší najít někoho, našel nakonec Hudlera, ale toho tam teď už jsou další protihráči, Licek zkoušel to dávat zpátky, tam byl Urban, ale nic, nedostal kotouč, Griglákovi propadl kotouč až na druhý mantinel, kde tedy je Švančárek v klidu, zase na Ptáčka, Ptáček dlouhým pasem, přes všechny čáry, icing. Cík, Stýblo, zkusil střelecký pokus, ale bez úspěchu. Jacík, vypíchl mu kotouč Griglák. Griglák, jde mu tam Horký, jde mu tam i Hudler, Griglák ještě to zkusil, ale Štěrba výborně, Horký to zkusí zpoza brány, Horký ještě na Hudlera, Hudler to má na botě, ale už se zorientoval a už opět zkouší dotáhnout na druhou stranu, mu tam šel Šimek, teď je tam ještě Urban, který místo střelby nic moc kloudného nevymyslel, ještě Urban, dává Hudlerovi, ten musí nahodit, protože nic jiného nezbývá, Griglák za brankou. Griglák zkusil prostrčit, tam už si šel Hudler, teda Urban, a teď na druhou stranu zase spěchá Petr Karabec. Karabec vychytal ho, Pazdera. Klečka rozehrál na volného Ptáčka, ale tomu s nějakým záhadným způsobem přeskočil kotouč hokejku. Urban nemá moc komu, takže zaváží sám. Je to velmi pomalé ze strany Lvů, tam není velkého pohybu. Před branku zkusil to tam nahrnout, ale tam byl pokrytý Horký, takže žádná pohroma pro brankáře Mimoňů. Naopak tady ještě další kombinace Mimoňů v útočném pásmu. Už jsou tam opět usazují, krásný pas na Vejmelku. Tento zkusil, ale byl moc blízko golmana, takže už nevěděl, jak to tam má umístit. Kotouč míří ven, za ním spěchá Konhefer, backendem přiťukl Ptáčkovi, Ptáček žabičkou, která ještě ale zůstane v útočném pásmu, ne, Griglák si to sebral a znova se zakládá z obrané třetiny Lvu.
Stále nám trvá stav 10-2. Je to už jasné a rozhodnuté, přesto ještě Griglák, pokus Licák, Lidskova střela přímo do lapačky, Štěrba chtěl ještě rozehrát, ale už je píská, no takže se bude vhazovat. Tak už je to takové trápení pro Lva určitě, ten pohyb je velmi slabý a pomalý, naopak mimo ní jasně v klidu si to odbruslují, už se moc asi v tomhle zápase ani nenadřou, nic moc nemusí vymýšlet, je jasné, že to vedení je natolik vysoké, že PHMK budou zvedat nad hlavu právě oni a musíme říct, že z dnešního výkonu samozřejmě zaslouženě Lev možná tak zaslouží pochvalu za to, že mu přišlo hodně diváků a udělali dobrou atmosféru, ale hlavně také za to, že v 7 hráčích dokázali nastoupit, neodevzdali to a bojovali do konce a vlastně i nyní vidíte, že stále se snaží něco vymyslet, stále se snaží prostě nějakým způsobem najít recept přes tu obranu. Šimek například, teď střílí, pěkná dorážka, ještě šance, ještě další dorážka. Tak zase takhle, aby to nevyznělo úplně, těch šancí Lev zase neměl tak málo, ale ta produktivita byla úplně mizerná, takže tam samozřejmě nic nevyšlo. Skramušský, o, tvrdý střed, Licek tam odletěl od Švančárka, ten má samozřejmě nějaká takila proti drobnému Lickovi. Ještě před brankou byl tam Adamec, Hrstka poslal na Griglaka, Griglak už zase v útočném pásmu, backendová žabička na Hudlera, Hudlerová střela stražená vysoko až do ochranné sítě, ale Kotouč se vrací do hry, Ptáček je na Kotouči, žabkou posílá na druhou stranu, je to 2-1, ne 2-2. Ještě chyba v rozehrávce, ale nakonec to všechno dobře pro Lva dopadlo, gol z toho není. Griglak. Velmi podobnou akci, jakou zkoušel už před chvilkou. Petr Karabec, Jacík, Stýblo, Jacík, na Kotouči střílí a Pazdera chytá, ten Kotouč je tam ještě volný, pozor na to. Šimek padá, Stýblo ještě se nedostal ke střele a Urban už je na Kotouči. U levého mantinelu posílá zpátky do druhého rohu, kde je Hrstka. Hrstka to zkouší dalekým Kotoučem do středního pásma, což je asi to nejrozumnější řešení. A Lečka nabírá rychlost a zkouší individuálně projít. Je tam proti dvou, takže raději si Kotouč posunul více k mantinelu a vyjíždí zase opět ven. Tak znova musí opustit mimo ní to útočné pásmo. 10-2, stav trvá. Klečka. Ptáček. Za branku Adamec, Klečka ještě. Adamec. Ptáček. Urban tam se snaží zachytit, ale nic z toho nepovedlo se. Ptáček proti němu byl horký, ale ten mu nestačil. Akce, Griglák, Hudler, Griglák, Griglák posílá, Urban tam byl úplně sám. Netrefil, přeskočilo mu Kotouč hokejku. Tak to byla velká šance, to byla velká šance. Ale stejně už by to nic neřešilo, ale no, co to bylo pěkná. A vy se můžete za chvíličku těšit už na oslavy titulu, protože je jasné, že a pozor! Break ještě a Švančárek dává gól a slaví jako tému Selane v roce 93, když vyhrál Calderovu trofej. Vyhodil si rukavici nad hlavu a rozstřílel jí svojí flintou předvedl při gólu. Takže 11. branka a Švančárek
si ještě dal gól v tomto finálovém zápase, tak 11. branka, 33 vteřin do konce, tam už chyběla koncentrace i ze strany Lva a je to nakonec vysoký výsledek, 11-2, 30 vteřin nám zbývá do konce, Švančárek ještě na kotouči, křížná nahrávka, ještě střela, tentokrát je Pazdera zachytil a další střela, další gól, Hýzdil rozhoduje toto finále gólem na 12-2, tak to je, dámy a pánové, ještě v posledních minutách, v posledních vteřinách se nám ještě roztrhl gólový pytel a mimo ní ještě navyšují a upravují výsledek. Tak 16 vteřin a za chviličku jsou mimo ní ti, kteří budou slavit. Urban se snaží ještě s tím něco udělat, ještě se dostává do šance, střílí z ostrého úhlu, ale z toho už asi, z tohoto mráčku, jak se říká, nezaprší. Máme tady finálový hvist a konec a mimo ní vítězí a získávají PHM Cup Classic divizi v této sezóně v roce 2021 vítězstvím 12-2. Jednoznačný výsledek a můžou se naplno radovat, protože si to určitě zaslouží. 12-2. Mimo ní jsou vítězové PHM Cupu a za chviličko budou zvedat nad hlavu společně se svými medailemi, které budou mít na krku. Děkujeme všem za pozornost a těšíme zase se někdy na vlnách našeho vysílání.